Takže, dámy a pánové, já jsem rád, že jste tady v tak hojném počtu. Novinářům, kteří pracovali v žoldu Občanské demokratické strany. Byl to tedy boj proti ODS. A vy očekáváte, že jako předseda druhé nejúspěšnější strany přiznám volební porážku a podám ruku vítězům. Takovéto gesto dělat nebudu. Takovéto gesto dělat nebudu. Spolu se svými agenty, přisluhovači cítím povinnost oznámit, že demokracie v této zemi utrpěla tvrdý zásah srovnatelný snad jen s únorem 1948. Prověříme. A to bezodkladně, důrazňuji, prověříme. Podat návrh na neplatnost voleb. Chtěl bych ještě připomenout panu prezidentovi, že v tuto chvíli podle propočtů, které jsou, má levice 101 mandátů z 200. To je většina. Ty zákony, které jsou potřeba ve prospěch této země, lidu této země, budeme schvalovat i třeba s komunisty. A kdyby tady spadli Marťani, tak je budu schvalovat s Marťany. Ty zákony, které jsou potřeba ve prospěch této země, lidu této země, budeme schvalovat i třeba s komunisty. A kdyby tady spadli Marťani, tak je budu schvalovat s Marťany. Vidím ten konečný cíl ve volebním vítězství. Řekni, kde ti muži jsou, kde mohou být. Muži plné polní jdou, do války zas je zvou. Kdo to kdy pochopí, kdo to kdy pochopí.